No. Tři. Dobrý. 5 sekund. A na zelenou, Henka. Můžeš. 50. Horizont předem 50. Pravá 2. Do brzda, brzda, levá, šizot, boč. Slyším, nech si to být zvuku. Levá 3, drž 50, levá 3, nekatuj, brzda, horizont, pravá 4, nekatuj. 50, pravá 2, drž. Levá 3, drž, nekatuj, pravá 2. A bude brzda, levá 3, do levé 6. Pravá 3, drž. Levá 4, dlouhá, drž. Brzda levá 4, nekatuj, 50. Levá 4, dlouhá, nekatuj, do pravé 3, nekatuj. A bude brzda levá 4, nekatuj. Levá 3, nekatuj, brzda, do pravé 4, nekatuj. Horizont středem, full, pravá 3, drž, nekatuj, levá 2, 100. Brzda pravá 4, dlouhá, nekatuj, 50. Brzda, brzda, levá 3, utahuje do pětky. Kurva, to jsem se sekl. 50, pravá 2, drž 50, brzda, retarder zleva. A bude 50, levá 5. Horizont 7,5, 50, pravá 2. Do brzda levá 6, 50. Levá 6, je? Jo. Levá 3, drž, pravá 4, drž. Pravá 4, drž, 50. Levá 2, do brzda levá 4, nekatuj. Pravá 2, 3, dlouhá drž, 50, brzda levá 4, nekatuj. Brzda pravá 5, nekatuj, do levé 4, drž, nekatuj. Pravá 2, drž, brzda levá 2, nekatuj, do pravé 4, nekatuj, 50. Pravá 2, drž 50, brzda pravá 4, nekatuj. Levá 4, nekatuj. Do levé 2, drž. Do pravé 3, nekatuj. A bude brzda levá 4, do levé 6. Pravá 4, drž. Katuj, levá 3, 50. Levá 4, nekatuj, brzda, horizont, pravá 4, nekatuj. Pičo. 50, pravá 2, drž, do levé 3, nekatuj, drž. Pravá 2, do brzda, levá 3, do levé 6, odboč. Pravá 3, drž.
levá 4 dlouhá, brzda pravá 4 nekatuj, 50, brzda levá 4, drž nekatuj, utahuje, pravá 3 nekatuj, do brzda levá 4 nekatuj, do levé 3 brzda nekatuj, pravá 4 nekatuj, horizont full středem, pravá 3 drž nekatuj, levá 2 drž, 100, brzda pravá 4 dlouhá nekatuj, 50, brzda levá 3 utahuje do pětky. Pravá 2 drž, 50, brzda retarder zleva. 50, brzda levá 5, horizont full středem. Horizont full středem, 50, pravá 2. Do brzda, brzda, pravá 6, odboč. Doprava jedeš. Ven. A retarder, jo? Tady je. Pravá 2, drž. Levá 3, do pravé 2. Drž, do levé 3, drž, 50. Horizont zprava, drž, do pravé 3, drž, nekatuj. Pravé 3, drž, nekatuj. Pravá 2, drž, nekatuj. Horizont full středem. Levá 3, drž, nekatuj. Pravá 2, drž, nekatuj. Horizont full středem. 50, brzda s otazníkem. Horizont levá 3. 100, retarder, zleva. 3 drž, 50, levá 3 drž, pravá 4 drž, 50, pravá 3 drž, nekatuj. Drž mi tou nohou ten telefon, to zde musí být na sračku. Jo. Držím ho, no piča, jsou prdeli, vole. Teď pravá 4? No, nevím. Pravá, ty do levé, horizont středem, brzdá holizem, levá 3, 100, no, teď levá 3 drž, ne, piči, horizont levá 3, a brzda levá 5, do pravé 4, do pravé 5, nekatuj. Levá 9, horizont levá 2, do brzda pravá 4. Do levé 2, dlouhé, utahuje do trojky, drž. Brzda pravá 4. Dlouhá, brzda pravá 4, zakrytí to, tak, a jdeš horizont levá 2, drž. To je, vole, tolika průserů, píča.